Čago, vítejte u dalšího guidu k Baldur's Gate 3 a tentokrát se budeme bavit o Warlockovi. Nejdřív čistě lorově, jak Warlock funguje. Warlock je vlastně caster, to znamená kouzelník, který sám o sobě kouzit vlastně neumí, ale udělal takový tajný pakt, tajnou dohodu s nějakou entitou a díky ní má přístup k těm svým silám, k těm svým featurám, který vy jako Warlock potom budete moct používat. Podle toho, jaká entita to je, tak podle toho máte takzvanou subklásu a podle toho umíte i různé věci. Warlock může být docela dost těžká subklása. On totiž má spellů méně než třeba kouzelník, takže vlastně vyznáte se v něm minimálně toho, jakoby, co se týče spellů, mnohem rychleji. Problém ale je, že ty jeho ability jsou tak jako různě poschovávaný bez ladu a skladu a nějakého jasného patternu po všech těch, tady v Baldur's Gate trojkách, tak všech těch levelech, co máme k dispozici. A to je trošičku problém a proto to dost často bývá problém i pro začátečníky, který většinou končí Warlocka s tím, že vlastně používají jeho nejčastější kouzlo, což je vlastně cantrip, což je kouzlo zadarmo, který můžete kástit vlastně pořád. A to je trochu problém, protože Warlock toho umí mnohem víc. Warlock umí být i docela dobrý v boji a docela dost dobrý v boji, šermíř, umí docela dost toho vydržet. Většinou umí zakástit za short rest 2 až 3 kouzla a většinou, když je zakástí, tak tím změní průběh celé bitvy. Tohle všechno dokáže Warlock zvládnout i dohromady, pokud si ho dobře nastavíte a pokud budete teda počítat s tím, že nebudete moct kouzlit pořád, ale když už, tak to bude stát za to. Takže pokud vás Warlock zaujal, jdeme na to a řekneme si nejdřív, jak ho správně na prvním levelu nastavit. Co se týče správného nastavení Warlocka, tak doporučuji určitě rasy, tak Githyanki je dobrý, to doporučuji i ve všech jiných klásách. U Githyanki je dobrý zároveň, že daleko dojde, dokáže pak jako i lépe skákat, umíte si vylepšit jeden skill na long rest, ale jestli se naproto tak na pátém levelu dostává skvělou věc a to je spell Misty Step, díky kterému se může dostat pryč z boje, takže to se určitě pro Warlocka dost hodí. Potom si myslím, že by mohl být dobrý elf, tam se mi strašně líbí Fey Ancestry, díky tomu vás jen tak někdo neblbne a jak vždycky říkám, tak zároveň asi i half orc, protože pokud budete vepředu, třeba budete teda mít chtít spíš toho bojovacího Warlocka, což taky jde, tak když náhodou spadnete na nulu, tak to přežijete. Co se týče cantripů, tak Eldritch Blast je úplně jasná volba, to si musíte dát. Pokud nechcete si dát Eldritch Blast, prosím vás, nehrajte Warlocka. Je to hodně o tom a většinou to začne být silnější a silnější s postupníma levelama, dostaneme se k tomu. Další, co je dobrý, tak abych si třeba možná asi vzal Poison Spray, případně Blade Ward, ale spíš vlastně něco útočního, takže by to Poison Spray nebo Bone Chill, to taky docela dost dobrý. Zároveň to funguje mimochodem na nemrtvý lépe a zároveň se nemůže váš nemák potom healovat. Subklásu si už vybíráte hned na začátku. Máte buď to The Fiend, nebo The Great Old One, anebo The Archway. To jsou ty tři patroni, o kterých jsem mluvil, se kterými vy vlastně už hned na začátku udělat nějaký pakt a oni potom vás ovládají a zároveň vám dávají sílu. Tady si dovolím jenom maličkou věc a takový postesknutí. Vlastně jedna z mála věcí, která mě v Baldur's Gate 3 trošičku zarazila, že tam není a rozesmutnila je, že jsem čekal, že jedna z věcí, proč hrajete v D&Dčku Warlocka, je nejenom jako to, co umí a že umí být i silný a podobně, ale většinou to story toho pouta vaší postavy s nějakou jinou entitou, ať už je dobrovolný nebo nedobrovolný, oboje dvoje je strašně zábavný, je zajímavý. Proto ho chcete hrát, proto se vlastně těšíte na to, co vám Game Master, případně příběh Baldur's Gate 3, postavil do cesty. Většinou je to zábavný a docela dost dobrý. Bohužel v Baldur's Gate 3 nic takového není. Vzhledem k tomu, že už jsme se tady říkali o guidu k Paladinovi, když tak mrkněte, a tam třeba to reflektovaný je, protože i Paladin má takovou jako přísahu a tu když nedá, tak v Baldur's Gate 3 dějově je to nějak reflektováno.
tak si říkám, proč to není tady. Hádám, že to je proto, protože by to buď to jako zabralo mnohem víc času a bylo by to jako mnohem náročnější, nebo třeba to dělali, akorát to nestihli, nevím. Každopádně tohle je jedna z věcí, která mě vlastně trošičku mrzí a štve, že na Warlockovi není. Takže vy si vlastně musíte jednoho z těch patronů tak trošičku představovat, že k vám mluví, ale příběhově, jenom spoiluju, vám Baldur's Gate 3 nic kolem vašeho patronu neprozradí. Pokud jsme se ale bavili o těch patronech, tak The Fiend si představte, že to je takový jako pekelník, umíte potom díky tomu hlavně teda různý ohňový kouzla, takže pokud se dávat ohňový damage a být takový trošku pyromancer, tak doporučuji The Fiend. Great Old One je entita, která je, řekněme, za sférou. Je to taková vlastně jako až Lovecraftovská záležitost. Takže pokud chcete být jako creepy, mít jako divné věci a ovlivňovat enemáky, tak doporučuji Great Old One. No a Archfey je třeba, řekněme, nějaká jako nějaký velký třeba obří minotaur nebo podobný takovýhle jakoby věci, kde vy budete spíš takový jako diblík, budete si hrát z myslí ostatních, budete se umět pak teleportovat, konec konců vlastně i ty první dva spely, které dostáváte, to je Fairy Fire a potom Sleep, tak tomu trošičku odpovídají. Takže to je na vás, co si z toho zakliknete. Dostaneme se samozřejmě k tomu potom i na jednotlivých jako dalších levelech. Já si tady jenom ještě podívám na ty spely, které máte hned ze začátku u těch zbylých, to znamená Armor of Agathys je skvělej, to vám dává zároveň temporary hit pointy, to znamená nejtěžký vás sundat a dáváte cold damage. A Arms of Hadar je takový AOčko, který dává nějaký jako menší, řekněme, damage a dá se taky docela použít. A u toho Great Old One, tak Dissonant Whispers dává psychický damage, který je hrozně důležitý, protože psychický damage skoro nikdo nerezistuje, to by mohlo být zajímavý, a vystraší tu postavu. A ta Chassis de Flotter je další vypíná, když se vám to povede, tak ta postava spadne na zem a vlastně se směje, dokud nedostane ránu, takže to je docela dost dobrá paráda. Další věc, kterou Great Old One má, že když dáte jakoukoliv kritiku, tak je možný, že všichni ve vašem okolí se vás začnou bát, což teoreticky taky můžete docela dost dobře použít. A v The Fiendovi máte ještě subclass feature, a to je, že když zabijete nějakou příšeru a dáte ji na nula životu, tak vy dostanete 4 temporary hit point, takže pořád nějaký buff, řekněme, pořád tam máte nějakou rezervu, kdyby na vás někdo šel přímo. A Fey Presence je zase teoreticky vypínák na enemáky kolem vás, protože můžete být to okouzlit, to je charm, nebo vystrašit, což je frightened. Co se týče spelu, tak vy ty spely si vybíráte vlastně jakoby pro celou tu klásu. Máte tady nějaký základní spely, ale když se podíváte, záměrně to takto udělám, tak já třeba teďko mám subklásu Archfey, díky tomu tam právě mám Fairy Fire a Sleep. Já si je můžu vybrat, ale nemusím, takže to je ten jako problém a to je to důležitý, na čím musíte přemýšlet. Když dám Fienda, tak uvidíte, že já bych tam teď měl mít Armor of Agathys a Arms of Hadar, takže když se podíváte, tak najednou nemám tady Sleep nikde a další ty věci, co jsem měl předtím. Takže na to musíte dávat bacha. Vlastně se vám tím zvětšuje, řekněme, ten potenciál kouzel, z kterých si vybíráte, ale ty potom už jako umíte. Já se teda zasoustředím spíš na ty spely další, a to já si myslím, že určitě důležité je Hex. Hex funguje skvěle, že kdykoliv na někoho dáte útok, tak zároveň dostáváte vlastně jako ještě 1d6 necrotic damage navíc, což se vám docela dost může hodit a je to jako bonusová akce. Důležité jenom na to myslet a dávat to předtím, než na někoho budete útočit, aby vlastně jako by nejdřív jste dali Hex a pak jste teprve zautočili a tím pádem ten Hex ještě i v tom samém kole vlastně zhodnotili. A zároveň si vyberete jednu abilitu, na kterou má potom ta daná příšera nevýhody, což je docela super. Vzhledem k tomu, že ability budete mít určitě charizmu, tak co se týče backgroundu, určitě bych si vybíral něco, co má buď to insight nebo persuasion, takovýhle ty kecací věci, protože se předpokládá od vás, když jste warlock, že budete ve středu dění a budete mluvit a budete vlastně jakoby využívat všech možnostech dialogů. No a co se týče abilit, tak si myslím, že vlastně takovýhle naťukání ability je nejlepší, řeknu proč. Charisma je důležitá, protože je to vaše důležitá vlastnost. Díky ní se zjišťuje, jestli nějaký nepřítel odolá vašemu kouzlu a podobně. Zároveň se potom nejspíš bude přičítat k vašemu Eldritch Blastu. Pokud budete chtít být i fighter na blízko, tak se dá udělat, že charisma, nikoliv síla nebo dexterita, se bude přičítat k vašemu útoku na blízko. Takže charisma je tady naprostá nutnost.
Konstituce je taky důležitá, protože jinak životu moc nemáte jako caster a zároveň pokud teda budete chtít být ještě, řekněme, ten caster, který dokáže i docela dobře máchat mečem, tak tam se to hodí. No a dexterita je čistě dobrá proto, protože za prvý máte větší obranné číslo, tím pádem je dost často možný, že se do vás nikdo netrefí a máte i bonus k iniciativě, tím pádem souboje budete začínat mnohem, mnohem rychleji. No a tím pádem tohle je takový nějaký jako základ, který potřebujete vědět. Takhle si myslím, že by Warlock mohl docela dost fungovat. No a teď se vrhneme na jednotlivý levely a zároveň i jednotlivý subklásy Warlocka. Na levelu 2 potom dostanete velkou věc a to je další spell slot, to znamená druhý. A dlouho pak nedostanete žádný jiný, takže si toho važte. Teď jenom jak to funguje. Oproti jiným klásám, který umí kouzlit, tak tady Warlock funguje trošičku jinak. Vy máte mnohem méně spell slotů, to znamená nemůžete třeba kouzlit 6 spellů v rámci jedné bitvy. To se u Warlocka jen tak asi nestane, pokud nebudete mít nějaký speciální artefakty na sobě. Ale má málo kouzel, který může použít, většinou, respektive vždycky, je kástí na tom nejvyšším možným spelu. To znamená, pokud by Warlock, řekněme, třeba měl Magic Missile, tak je vždycky, když bude na 4. levelu, tak je bude kástit, to znamená upkástit na tom nejvyšším možným spelu. To znamená, nabere všechny ty bonusy, jako kdyby z toho za jinýho kástra, třeba za mage, kástili na tom nejvyšším levelu, co jde. Takže to je zase jeho výhoda. A ta úplně největší výhoda je, že na rozdíl od ostatních kástrů, tak jemu se ty spell sloty nedoplňují po dlouhém odpočinku, to znamená po spánku, ale po krátkém odpočinku. Krátké odpočinky máte dvakrát, než se teda vyspíte a tím pádem je většinou Warlock ten, který i ve stolním D&Dčku nejčastěji řve. Nechceme si na chviličku, na hodinku odpočinout, aby právě ty spely měl zpátky. Vy to můžete využívat i tady v té hře, za krátký odpočinek zároveň dostáváte i heal, což je super. Některý další klasy tak mají spousty dalších abilit, které dostávají. Za krátký odpočinek žádná, jestli se nepletu, nemá, že by dostala spell, ale Warlock to právě má, toho můžete využít a tím pádem po krátkém odpočinku je Warlock zase v plný polní, je připravený na fight a můžete vlastně zase pálit ty největší bomby, co má při ruce. Pak dostanete teda další spell, ten si můžete vybrat, jak jsem doporučoval, tak by šel asi do Hexu, Burning Hands je taky docela dost dobrý. Hellish Rebuke taky může být docela dost dobrý, to dává damage, pokud do vás někdo dá ránu. Witch Bolt taky není špatný, ale držíte na to koncentraci a je dobrý na to myslet, protože v takovém případě, pokud zakástíte Witch Bolt, tak jdete spíš dozadu, aby se vám nic nestalo. Zároveň dostáváte takzvané Eldritch Invocations. Za začátku máte trošičku menší výběr, ale až půjdeme na vyšší levely, tak toho bude vícero. Tady se vám přiznám a nebudu procházet všechny, ale když tak si je projděte, já si myslím, že tady je to designově trošičku nevyrovnaný. Opravdu, když se podíváte na jednotlivé věci, co vám to dává, jakože třeba, já nevím, můžete mluvit se zvířatama, nebo že můžete sami sebe převlíct a vypadat jako něco jiného. Tak je tady hrozně velká disproporce, protože tady máte dvě věci, které si dávají vlastně všichni většinou, co hrajou Warlocky, už to trošičku znají. První je určitě Agonizing Blast, to je skoro bez rozmyslu, tam si troufám tvrdit, že tohle si musíte vzít, aspoň jako jednu z těch invokací. A to je, že vlastně k damage Eldritch Blastu, který, jak jsem říkal, můžete kástit neustále, protože to je cantrip, tak tomu damage přidáváte ještě Charisma Modifier. A Charisma Modifier máte docela velký, protože charismu máte na 16 a budete si ji potom dál zvyšovat, takže určitě do toho bych šel. No a další věc, po který pokukujete, já si ji dávám taky hned, je Repelling Blast. Ono se to nezdá, ale zároveň to zase vylepšuje váš Eldritch Blast a říká to, že když do někoho dáte ránu, tak zároveň ho vlastně jako pušnete 4,5 metru od sebe. No a od sebe dost často znamená dvě věci. Ta první je, že mu trvá mnohem díl tomu enemákovi, než se k vám dostane, což je velká paráda. Ta druhá mnohem důležitější a v Baldrech trojkách naprosto zásadní je, že dost často hrajete na mapě, kde jsou různý průrvy a podobně a pokud se správně napozicujete, tak vlastně můžete vypínat docela dost silný postavy a silný enemáky čistě jenom tím, že najednou jakoby spadnou dolů a jsou mrtví. Dávajte na to jenom bacha, v tom slova smyslu, že pokud byste chtěli jejich loot, dost často takový loot nikdy neseženete a nedostanete. Takže pokud jste greedy, tak to nefunguje.
musíte je sejmout normálním způsobem. Na třetím levelu potom dostáváte další Warlock spell a ten nebudete mít dlouho, to znamená od třetího levelu dál dlouhou dobu budete mít vždycky jenom dva spely. Vedle toho si zároveň můžete vzít druholevelovej spell, já doporučuji Misty Step, čím se dostanete vždycky z problému. Dost dobrý je Scorching Ray a zároveň se mi líbí Hold Person. A pak máte Pact of Boon. A Pact Boon, tak říkám to teď správně, tak máte tři, je to docela dost důležitý. Pack of the Chain, tak tím budete mít familiára, budete mít vlastně takového pobočníka, můžete si vybrat mezi zvířetem, impem nebo kvasitem a ty můžou být neviditelný, můžu vám skautovat klidně prostředí před váma, což může být docela fajn. Opřímně nejvíc vnímám jako silnou Pact of the Blade a to funguje tak, že vy máte zbraň, která je speciální, vy si řeknete, že tohle je ta vaše zbraň, která má teda ten Pact of the Blade a vy na ní nepočítáte k tomu, jestli se trefíte sílu nebo dexteritu, ale takzvaný spellcasting ability modifier, což je ta vaše abilita, která je pro vás nejdůležitější a to je charisma. Tímhle uděláte z Warlocka i docela obstojného šermíře, který zvládne se prosekat řekněme menšíma mobkama a pak si pomoct třeba spelem. A pak Pact of the Tome vám dává Guidance, Vicious Mockery a Thorn Whip, což jestli se nepletu, tak by mělo být všechno cantripy, je to tak. Guidance je dobrý jenom pokud nemáte Shadow Heart, Vicious Mockery je super pokud nemáte Barda a mám to moc rád, nedává to žádný damage skoro, 1d4 psychický, ale pokud se trefíte, dává to nevýhodu tomu enemákovi, do kterého jste se trefili na příští útok, takže pokud jdete proti něčemu fakt silnému, drak, obr, můžete pomoct svému tankovi a zvýšit vlastně pravděpodobnost toho, že se ten enemák, který před ním stojí, netrefí. A Thorn Whip, který si teoreticky můžete vlastně někoho přitáhnout k sobě, což nevnímám minimálně u Warlocka jako super věc. Takže za mě určitě Pact of the Blade je asi docela silný. No a máte hotovo, jde se na další level. Na čtvrtém levelu dostáváte nový cantrip, ty nejsou zase tak moc silný, asi bych dal Bone Chill, teoreticky Poison Spray nebo True Strike. A vybíráte si další spelu, který jsem popsal už na předchozím levelu. Zároveň si můžete vyměnit spel, to jsem říkal hodně u Sorcerera a říkám to teda i tady, protože právě těch spelů není tolik. Pokud byste náhodou zjistil, že jste si vzali špatný spel a vůbec ho nepoužíváte, vždycky při každém novém levelu je možnost si vlastně vyměnit ten špatný spel a zkusit nějaký novej a uvidíte, jestli vám bude sedět. Co se týče feetů, tak samozřejmě dobrý ability improvement a charismu, kterou budete mít na 16, teď mám na 17, tak si vyhodit nahoru na 18, protože můžete až o 2 bodíky a ideálně potom ještě na 20, což by bylo super. Zároveň si myslím, že potom klidně, pokud byste chtěli jenom zvětšovat svoje vlastnosti, tak klidně i konstituci ze 16, co jsem vám říkal na začátku, tak vyhodit potom klidně na 18. Co se týče ale feetů, a zmíním to teďko a dál už to zmiňovat nebudu u těch dalších levelů, kde si tohle můžete vybírat, tak si myslím, že je dobrý alert pro Warlocka, protože budete nejrychlejší nebo minimálně jedni z nejrychlejších ve fightu. Tím pádem ty svý velký spely, který změní většinou průběh bitvy, můžete zakástit hned. Tím pádem se takzvaný edge budete mít, prostě budete napřed oproti těm enemákům. Pak si myslím, že je docela dost dobrý lucky, si můžete přehazovat kostky třikrát, jestli se nepletu denně. A potom si myslím, že je dobrý Warcaster. Pokud budete mít nějaký spely, na který musíte udržovat koncentraci, tak Warcaster vám říká, že na ně udržujete koncentraci s výhodou, kdykoliv do vás někdo dá ráno, což si myslím, že je fajn. Na pátém levelu dostáváte třetilevelovej spell, což je velká paráda. Zároveň si se napetu, tak tady dostáváte i další beam do Eldritch Blastu a potom ještě budete mít vejš další, takže vy budete moct vlastně kásit potom až tři beamy Eldritch Blastu na tři různé strany, respektive do třech klidně i různých enemáků, což je velká paráda. Z těchto těch spellů na třetí úrovni, tak já jsem velký fanoušek fireballu a co nevyřeší jeden fireball, vyřeší většinou dva firebally, takže šel bych určitě do fireballu. Mám hrozně moc rád counter spell, protože dost často ho nepoužijete a většinou, když ho použijete, tak tím vypnete něco, co by nadělalo velkou paseku a zachráníte tím minimálně dost lidí kolem sebe a hlavně asi i sebe, hádám. A co je dobrý, je Hunger of Hadar, když tak to vyzkoušejte, pak to můžete změnit. To jsem v Balderech trojkách přímo neskoušel, ale vím, že to je super AOEčko, který dává zajímavý damage, ale zároveň postavy vevnitř v tom AOEčku tak jsou oslepený. Znám hráče, který ve stolním D&Dčku mi z Hunger of Hadar udělali docela dost velkou neplechu jako Game Masterovi a moc se mi to líbilo. Udržujete na to koncentraci, ale co je super, že to doopravdy Warlockově vypadá, protože jsou to takový jako chapadla, který lezou ze země a je to vlastně jako docela dost cool.
Potom máte Eldritch Invokaci, kromě těch předchozích, co jsme si už řekli, a já jsem vám řekl, že nejlepší je Agonizing Blast a Rappelling Blast, tak máte dvě další nový, vybíráte si jednu z jakýchkoliv těchto, co chcete. Já si upřímně myslím, že nejlepší z těchto invokací je Mire the Mind, což díky tomu budete moct za jakýkoliv svůj spell slot zakástit kouzlo Slow, který považuji za hodně silný. A potom další věc, kterou máte novou, je Sign of Illumen, což vám dává Bestowcurse, což si nemyslím, že je tak silný. Takže tady bych to viděl určitě na Mire the Mind a tím pádem budete zpomalovat svoje enemáky a věřte mi, že vám to v souboji může hodně pomoct. Pokud na pátém levelu váš patron je The Great Old One, tak máte jinou class feature a ta říká, že váš pact, který jste si vybrali, buď to Pact of Chain, nebo Pact of Blade, nebo Pact of Tomb, se vylepšuje. Pokud máte Pact of Blade, tak dostáváte extra attack, což je super, protože najednou fungujete stejně vlastně jako válečník, tím pádem máte dva útoky, to je velká paráda. Pokud máte Pact of Chain, tak ten váš familiár, to znamená ten, co vám pomáhá, či to imp, nebo zvířátko, nebo kvasit, tak dostává extra attack. No a pokud máte Pact of the Tomb, tak dostáváte tři nový spely, a to je Animate Dead, Haste, což je docela dost pěkná věc, a Call Lightning, což je taktéž docela dost dobrá věc. Takže tohle je velice, velice krásná class feature pro The Great Old One Warlocky. Zároveň jako Great Old One, tak dostáváte samozřejmě i jiný třetilevelový a teda i druholevelový, který jsem nezmínil, spely. Na to se když tak podívejte, ale to bych tady řešil velice, velice dlouho. Tady vidíte, že najednou mám Bestowcurse, Fear nebo Hunger of Hadar, což jsou spely, které nebyly vidět, když jsme měli vlastně našeho patrona Fienda. Takže na to se mrkněte a sami zvolte, co je váš nejlepší spell. Samozřejmě pokud je váš patron Archfey, tak nejenom na pátém levelu, ale i kdykoliv jinde dostáváte další a jiný trošičku spely, z kterých si můžete vybírat. A dnes tady zastavím u třetího levelového spellu Blink, to je, že vy si budete furt objevovat různě po poli a může to být docela dost zábavný, takže to doporučuju. Zároveň jsem koukal, že tady dostáváte třeba Phantasmal Force, co jsem u předchozích subclass Warlocka neviděl. Takže zase mrkejte, jestli tam nejsou náhodou nové věci oproti jiným Warlockům a najděte si ten spell, který vám přijde ten nejzábavnější. Na šestém levelu potom, pokud váš patron je The Fiend, tak dostáváte subclass feature, která se jmenuje Dark One's Own Luck, což se krásně vyslovuje. A je to tak, že dostáváte 1d10 bonus, to znamená desetistěnou kostkou si hodíte k jednomu ability checku, který si vy sami vyberete. Musíte si samozřejmě zaškrtnout, že si sami vybíráte k jakýmu. A tady to sice není napsaný, bohužel nevím proč, přijde mi, že to je naprosto důležitý, když se v tom rozhodujete třeba, ale já jsem si dohledal, že to je vždycky jednou za krátkej nebo dlouhý odpočinek, kde je o to, co první použijete. Takže to můžete použít. Zároveň si můžete přidat další spell na třetí úrovni, už jsem říkal, kolik těch je dobrých a jaký si vzít. Tady si vezmeme třeba Fireball a jdem dál. V šestém levelu potom jako Great Old One máte výbornou věc a to je Entropic Ward. Jako reakci, tak můžete na někoho dát nevýhodu, když na vás útočí. Pokud by se náhodou netrefil, tak vy potom máte výhodu, když na ně budete útočit, což je docela pěkný. Zvlášť pokud máte teda toho patrona Great Old One a zároveň máte Pact of Blade, takže jste dobrý na blízko. Na šestém levelu, pokud máte patrona The Archfey, tak dostáváte Misty Escape. To funguje tak, že kdykoliv dostanete ránu, tak se ihned zneviditelníte, takže potom už na vás bude útočeno s nevýhodou, nebo vás třeba i nějaký animáci budou ignorovat. No a potom v příštím kole, hned na začátku, tak můžete kástit Misty Step, i když to normálně neumíte, že se můžete teleportnout někam pryč. Ale bacha, říká to tady, že potom a v takovém případě už nebudete neviditelní. Ale pořád je to skvělá věc, zvlášť pokud jste caster, nejste moc nablízko, dostanete ránu a potřebujete rychle pryč a budete doufat, že jedno kolo vydržíte, tak vás to může docela často zachránit. Na levelu 7 potom dostáváte další invokaci, máte tři dokonce nový Book of Ancient Secrets, vám dává tři spely, které můžete kástit Ray of Sickness, Chromatic Orb nebo Silence. To můžete každý kástit jednou během long restu a nepočítá se to do vašich
spell slotu, takže to je něco navíc, což je docela fajn mimochodem a uvažoval bych nad tím. Nebo Confusion zároveň můžete nově castit, což jako Warlock byste nikdy nemohli, stejně jako třeba u toho Murder Mind jsme si říkali, je to slow. A Sculptor of Flesh, což je, že můžete castit Polymorph, což mě baví Polymorph. Méně v Baldrech trojkách, více ve stolním dýničku, ale pořád je to docela silná záležitost z velkého enemáka, prostě uděláte jenom slepici a máte hotovo. Takže buď to Book of the Ancient Secrets nebo Sculptor of Flesh si myslím, že je docela silný. A potom samozřejmě záleží na tom, jakou máte subklásu. Pokud náš patron je Fiend, tak tady máme dva spely, které jsou přímo jeho, a Fire Shield nebo Wall of Fire. Třeba Fire Shield, pokud byste měli, zároveň byste byli ten Warlock, který je vepředu a má Pack of Blade, a to znamená, že je dobrý i s mečem, je docela silný kombo. Wall of Fire jsem s ním zkoušel experimentovat v Baldrech trojkách, úplně moc se mi to nepovedlo. Nevím, jestli byla chyba na mé straně, a nebo jestli prostě to není tak silný spell. Nechám na vás, experimentujte. Dimension Door je super, protože můžete vypadnout ze souboje, nebo případně třeba jako někoho dohnat, pokud ho chcete sundat, a zároveň můžete sebou vzít nějakého svého kámoše. Takže si představte, že třeba vezmete Karlach, buffnete ji a najednou se oba dva přemístíte k nějakému enemákovi, který se vám snaží utíct, nebo třeba na vás se snaží střílet z dálky a je to velká pecka. Blight je taková jako normální záležitost, dává to docela dost dobrý damage, a Banishment je taky super, takže všechny ty spely tady jsou docela dost dobrý a je těžký vy si vybrat. To zase, pokud se povede, tak najednou vlastně ta příšera zmizí úplně ze souboje, je vlastně v jiný plánní existence a za dvě kola se vrátí zpátky. Já, pokud si myslíte a chcete být co nejvíc verzatelní, tak bych šel asi do Dimension Door. Upřímně tady mě třeba docela rozláká ten Fair Shield a být na blízko. Osmý level v základu je dost jednoduchý, dostáváte další možnost si vybrat nějaký spell, který můžete mít po ruce a za svůj spell slot castit. Můžete si vybrat klidně i čtvrtý levelový z těch, co jsme si řekli v předchozím levelu. Můžete si samozřejmě vyměnit spell a zároveň si dát feat nebo ability improvement, což jsme si už řekli u čtvrtého levelu, takže můžeme jít klidně zase dál. Na devátém levelu potom, pokud máte jako svého patrona Fienda, tak dostáváte další pětilevelový spely, a to je Cone of Cold, Flame Strike a Hold Monster. Hold Monster je trošičku problematický, protože to opravdu vždycky působí jenom na monstra a je hrozně důležitý, abyste věděli, kdy to doopravdy ten enemák jako má definici, že je monstrum a kdy ne. Takže to nepoužijete zas tak často, jak by se možná z názvu mohlo zdát. Flame Strike je dost dobrý spell. Cone of Cold taky, ale nemá tak široký dosah, takže bych se asi rozhodoval mezi těma dvěma. Zároveň dostáváte další Eldritch Invocation, kromě těch všech předchozích, tak máte tři nový. Minion of Chaos říká, že můžete povolat Elementála, což si myslím, že je docela silný, ale stojí vás to Warlock spell, takže bacha. A tyhle ty dvě, to znamená Otherworldly Leap, což je super na průzkum, a Whispers of the Grave, díky tomu můžete mluvit s mrtvejma, tak vám neberou spell slot, takže tam je na vás, jestli chcete být víc dobrý v souboji, nebo právě mimo souboji v tom proskoumávání, nebo v dialozích právě s nemrtvejma. Na devátém levelu taky samozřejmě jako The Great Old One dostáváte trošičku jiný spely, ať už pětilevelový nebo čtyřlevelový. Máte tady Dominate Beast, máte tady Telekinesis a máte tady třeba Dominate Person, takže zase opět jako předchozí mrkněte, co vám vyhovuje. Myslím si, že telekineze je docela dost silná, byla už v Divinity Original Sin 2, takže do toho bych šel asi já. Dominate Person mám taky velice rád, takže bych se velice, velice rozhodoval mezi těma dvěma. Jako Warlock, který má za patrona Fienda, tak dostáváte na desátém levelu skvělou novou abilitu, a to je to, že si můžete vždycky vybrat na co, na jaký druh zranění je vaše postava rezistentní. To znamená, kdykoliv takovýhle druh zranění dostane, třeba řekněme oheň, a vy máte vybraný oheň, tak dostane zranění poloviční. Super je, že si to můžete měnit vždycky jednou za short rest. Short restovat budete s Warlockem často, protože díky tomu máte nový spely, a díky tomu si můžete tohleto neustále měnit podle toho, třeba v jakém dungeonu se nacházíte, což je strašně super, je to hrozně verzatelní, je to velká paráda. Cantrip si můžete přidat další, ale ve skutečnosti tady už podle mě v této fázi hry cantripy ve skutečnosti nebudete používat. No a další pětilevelový spell samozřejmě podle toho, jakýho patrona máte. Na desátém levelu potom, pokud váš patron je Archfey, tak dostáváte Beguiling Defenses. To vám říká, že nikdy nemůžete být omámený. Tady bacha, pokud máte elfa, který má výhody na hod, jestli je charmutý nebo ne, tak mám pocit, že tady se to prakticky trošičku nahrazuje a máte to jenom maličko lepší, a tím pádem
tam to není pro vás úplně zásadní a výhodný, takže nedoporučuji být elf a zároveň teda mít archfey, bohužel to tak je, nefunguje to tady, i když lorovi by to dávalo největší smysl, takže bacha na to, není to zase tak dobrá feature, zároveň se zastavím u spellů a u spellů máte novou věc a to je seeming, to je zajímavá věc čistě roleplayově, nebo pokud se budete chtít hrát s tou hrou až 4 svý kamarády, tak můžete vlastně změnit na něco jiného a zároveň se snažit vypadat jako něco jiného a třeba projít, já nevím, do banky a podobně. Můžete si s tím hrát, není to čistě bojová záležitost, ale Lariani se snažili, aby i tenhle ten spell měl svoje využití ve hře. Na 11. levelu potom jako Warlock dostáváte další velkou věc a to je třetí, tada! Warlocký spell slot, což velice, velice, velice oceníte. A pak máte Mystic Arcanum, to funguje tak, že si vyberete 6-levelový spell, jeden z těchhle z těch. A funguje tak, že se jeho vypotřebování vlastně nepočítá do vašich spell slotů, takže ho máte jakoby navíc. Teoreticky tak můžete zakástit vícero věcí a je to Circle of Death, což je super AOEčko, Arcane Gate vám pomůže se skvěle pohybovat po battle plánu, Eyebite je dobrý vypínák, Flesh to Stone taky zajímavý vypínák a Create Undead je, že budete mít nějaký další miniony. Upřímně, já bych použil nejspíš asi Create Undead anebo Circle of Death, pojďme na tohodle. A pak máte další nějaký spell, který si vyberete. Já jsem si teď dal Shatter, protože vím, že jako Warlock nebudu mít druholevelovej, ale zároveň vždycky teďkon bude pětulevelovej, takže nemám s tím vůbec žádný problém. No a konečně potom 12. level za Warlocka, tak si můžete zvolit další spell, který chcete kástit, ale důležitá je další a poslední invokace. Zase se můžete rozhodnout ze všech předchozích a máte tady jenom jednu novou Life Drinker, který je skvělý, pokud chcete mít Warlocka na blízko, protože to říká, že kdykoliv tím dáte milý damage, tak zároveň ještě k tomu vašemu damage, tak se připočítává další damage, ten je tak velký jako vaše charisma modifier, to znamená třeba pokud máte 20, tak to bude plus 4 a to bude nekrotik, takže do toho bych určitě šel. No a potom feat, který jsem říkal na 4. levelu, případně zvýšení jedný z abilit. No a to je všechno. Teď byste už měli všechno vidět kolem Warlocka. Warlocka považuji já upřímně za jednoho z nejtěžších, protože pokud se nevyznáte vůbec D&Dčku, těch věcí, těch maličkých drobností, které postupně sbíráte jednotlivýma levelama, je docela dost a blbě se v tom orientuje, taky to většinou moc začátečnickým hráčům nedoporučuji. Pokud chcete hrát Baldry trojky a tohle vás láká, tak vám ještě jenom prozradím, že si myslím, že Warlock je dost dobrý na multiklásování. Tím se tady moc nezaobírám, protože to bylo na další celou kapitolu a nechci moc probírat, ale co je u něj dobrý je, že jak jsem říkal, že ten Eldritch Blast je u něj hrozně silný a zároveň s levelama je silnější a silnější, protože těch beamů máte potom vícero a vícero, tak to se na ně stahuje i když potom tu klásu máte jinou, protože se to stahuje od levelu, ne od levelu v dané kláse, to znamená ve Warlockovi, tím pádem je to velice, velice silné. Doufám, že se vám tenhle ten guide líbil, doufám, že pokud jste si zvolil Warlocka, tak vám to v něčem pomohlo a že si ho pořádně užijete. Minimálně třeba budete umět snad lépe hrát za Vila, který ho můžete mít ve hře, no já se tady na vás budu těšit u dalšího videa, dalšího class guideu nebo jakéhokoliv jiného videa kolem RPG. Mějte se hezky a zatím čau.